Začala učit s tím, že jsem neměla vůbec nic a potřebovala jsem hodně pomoc. Takže jakmile jsem objevila stránku, kde si můžu nakliknout konkrétně, co potřebuju a můžu to okamžitě využít, wow, to je jako, to je sen. Svým designem a moderním pohledem, rychlostí, tam je všechno okamžitě. Praxe, rychlost a přehlednost. Rychlost, efektivnost, funkčnost. Dostupnost, jednoduchost, rychlost. Inspirace. Kreativita a nápady. Pováhá mi, když potřebuji rychle nějakou svou aktuální myšlenku do výuky zrealizovat. Jakmile učitelnici otevřu a soustředím se na ten svůj nápad, tak to tam většinou najdu nějaké podobě. Velká inspirace, protože ve školce, jak jsou různá témata, některá jsou mi vzdálenější, tak proto já využívám učitelnici, kde tady pro tyto témata hledám inspiraci. Aktivizace žáků. Pokud sama nevím, jakým způsobem něco zopakovat, pokud potřebuji hodinu oživit, hodně často plakáty na zeď, aktivity do sáčku. Pětičkový aktivity, to je geniální věc. Já mám hodně ráda práci různě jako s obrázkovými kartičkami, které můžu různě míchat a dovytvářet si to a není to úplně jako jednotná práce, kdy vezmu kartičku a přilepím to tam. Tady nemusím složitě pročítat, kde mají složitá pravidla a prostě vím, že to večer vytisknu a vím, že to použiju. U nás hlavně příšerky. U nás se vedou příšerky na všechny typy. Například nějaká věta, nebo kartička s větou, prostě na opis, na přepis, nějak zamotaná, začíslovaná. Když jim připravím aktivitu, při které jenom nesedí, ale musí třeba i něco hledat, nebo víc přemýšlet nad tím, jak to vyřešit, ten zadaný úkol. Takže učitelům, kteří si stěžují na to, že nemají dostatek materiálu a inspirace pro svoji práci. Všem, kteří nechtějí učit jenom klasickým způsobem. Učitelnice je projekt, který vnímám jako komunitu lidí, která se snaží o smysluplnou práci a vytváří příjemné prostředí jak pro kupující, tak pro prodávající. Já strašně děkuju za učitelnici, protože mě zachraňuje krk pravidelně. No, já bych si hrozně přála a pedagogická společnost si uvědomila, že tohle je prostě něco, co nám může hrozně pomoct jako učitelům. Může to učení pro nás být jednodušší, zábavnější, kreativnější ve chvíli, kdy si třeba připadáme, že už na to nestačíme. Tak tohle je něco, co
nám to může hrozně obohatit a samozřejmě nejenom nám, ale hlavně dětem. Začala učit s tím, že jsem neměla vůbec nic a potřebovala jsem hodně pomoc. Takže jakmile jsem objevila stránku, kde si můžu nakliknout konkrétně, co potřebuju a můžu to okamžitě využít, wow, to je jako, to je sen. Svým designem a moderním pohledem, rychlostí, tam je všechno okamžitě. Praxe, rychlost a přehlednost. Rychlost, efektivnost, funkčnost. Dostupnost, jednoduchost, rychlost. Inspirace. Kreativita a nápady. Pomáhá mi, když potřebuji rychle nějakou svou aktuální myšlenku do výuky zrealizovat. Jakmile učitelnici otevřu a soustředím se na ten svůj nápad, tak to tam většinou najdu v nějaké podobě.
Velká inspirace, protože ve školce jak jsou různá témata, některá jsou mi vzdálenější, tak proto já využívám učitelnici, kde tady pro tyto témata hledám inspiraci. Aktivizace žáků. Pokud sama nevím, jakým způsobem něco zopakovat, pokud potřebuju hodinu oživit, hodně často plakáty na zeď, aktivity do sáčků. Pětičkový aktivity, to je geniální věc. Já mám hodně ráda práci různě jako s obrázkovými kartičkami, které můžu různě míchat a dovytvářet si to a není to úplně jako jednotná práce, kdy vezmu kartičku a přilepím to celé. Tady nemusím složitě pročítat, kde mají složitá pravidla a prostě vím, že to večer vytisknu a vím, že to použiju. U nás hlavně příšerky. U nás se vyvedou příšerky na všechny typy. Například nějaká věta, nebo kartička s větou, prostě na opis, na přepis, nějak zamotaná, začíslovaná. Když jim připravím aktivitu, při které jenom nesedí, ale musí třeba i něco hledat, nebo víc přemýšlet nad tím, jak to vyřešit, ten zadaný úkol. Takže učitelům, kteří si stěžují na to, že nemají dostatek materiálu a inspirace pro svoji práci. Všem, kteří nechtějí učit jenom klasickým způsobem. Učitelnice je projekt, který vnímám jako komunitu lidí, která se snaží o smysluplnou práci a vytváří příjemné prostředí jak pro kupující, tak pro prodávající. Já strašně děkuju za učitelnici, protože mě zachraňuje krk pravidelně. No já bych si hrozně přála a pedagogická společnost si uvědomila, že tohle je prostě něco, co nám může hrozně pomoct jako učitelům. Může to učení pro nás být jednodušší, zábavnější, kreativnější ve chvíli, kdy si třeba připadáme, že už na to nestačíme. Tak tohle je něco, co nám to může hrozně obohatit a samozřejmě nejenom nám, ale hlavně dětem.
Hezký den, moje jméno je Anna Simonová a za učitelnici vás vítám na prvním webináři v tomto školním roce. Nová informatika. Z ohromného zájmu, z ohromného počtu registrovaných dnešní webináře zřejmé, že se jedná opravdu o aktuální téma. Takže všem vám děkujem za váš zájem, za to, že jste si udělali čas a že jste tady. Prozradím ještě, že to není jediný webinář na novou informatiku, který plánujeme v tomto školním roce uspořádat, takže následujte a hlídejte si další akce. Dnes tedy nová informatika pro první stupeň s Marcelou Přibylovou, skvělou učitelkou, finalistkou soutěže Global Teacher Prize 2021, lektorkou a autorkou výukových materiálů, které najdete mimo jiné i na učitelnici. Než Marcele Přibylové předám slovo, tak jenom pár organizačních bodů. Dnešní webinář by měl trvat přibližně hodinu. Je možné, že maličko přetáhneme, je možné, že maličko stihneme rychleji plus minus. Záznam zůstane dostupný jak na facebookovém profilu učitelnice, tak na YouTubeovém kanále učitelnice, takže pokud něco nestihnete, můžete se k tomu vrátit a vše si dopustit. Pokud byste chtěli obdržet certifikát a prezentaci z dnešního webináře, tak se prosím registrujte. V připíchnutém komentáři najdete odkaz na registrační formulář. Pokud jste si již registrovali, obdržíte vše zmiňované během zítřka. Otázky. Pokud by vás cokoliv zajímalo, chtěli byste se zeptat, měli jste nějaký dotaz nebo i postřeh, nějaké doplnění, napište to prosím do komentáře. Buď pod video na Facebooku nebo na YouTube. Otázky my budeme Marcele průběžně předávat a ona je zodpoví až na konci. Tak prosíme o, když tak, trpělivost, ke všemu se dostaneme. Poslední věc, kterou bych ráda zmínila, je soutěž. A to soutěž o roční přístup k učitelnici a tisk pro celou školu zdarma. Jak se můžete zapojit? Je to jednoduché, stačí, když si do konce září, tedy do konce tohoto týdne, přes školu koupíte jeden materiál, jakýkoliv materiál, třeba právě na novou informatiku a jste automaticky ve hře. Tedy opravdu pár kroků, zaregistrovat si školu, zařídit si tak školní účet, vybrat si, koupit jeden materiál a budete zařazeni do slosování. Ten materiál potom zůstane přístupný všem učitelům ve škole, čili to není tak, že vy byste si to jednou, dvakrát použili a bylo to. Je to opravdu pro všechny učitele, pro všechny vaše kolegy. Opět, kdyby vás zajímalo více, v připíchnutém komentáři pod videem na Facebooku naleznete odkaz. Za mě je to tedy všechno. Předávám slovo Marcele Přibylové a vám přeji, abyste načerpali co nejvíce skvělých nápadů a inspirace. Dobrý den, já bych vás chtěla všechny tady srdečně přivítat a chtěla bych s vámi dnes sdílet své zkušenosti z výuky nové informatiky a budu moc ráda, pokud vás budu inspirovat a přispěju svými zkušenostmi z výuky nové informatiky, kterou realizuju už rok. A budu se snažit vám jednoduše vysvětlit a dodat nějaký malý návod a zajímavé náměty do výuky, abyste odhodili obavy, i když máte pocit, že s informatikou si nerozumíte, ale tak, aby to prvně bavilo vás, protože jenom tehdy to bude bavit děti. Takže doufám, že vám dneska předám nějakou inspiraci. Tak já bych sdílela tu prezentaci. Jenom se zeptám, jestli je vidět ta prezentace. Ano, prezentace je vidět, takže můžeme se pustit do práce. Takže ještě jednou se představím, jsem Marcela Přibylová a učím na základní škole Pasovice v okrese Znojmo. A protože svět se neustále vyvíjí, tak my nemůžeme zůstat na místě. Musíme s tím pokrokem držet krok a reagovat nějak na něj. A to, co třeba je v jednom školním roce novinka, tak v dalším školním roce už neplatí. A nutná je změna obsahu předmětu informatika. Potom narážíme na úskalí, kdo vlastně bude tu informatiku učit. Aprobovaných učitelů je málo a na školách chybí. Jestli jsme na to vůbec kvalifikovaní to učit a většina z nás informatiku ani nestudovala. A jaké jsou skutečné technické dovednosti učitelů, abychom tu informatiku mohli učit. Když jsem dostala tu informatiku učit, tak jsem vůbec nevěděla, co mám v těch hodinách dělat.
A když jsem si přečetla vlastně celou koncepci té nové informatiky, tak jsem z toho pochopila, že je součástí nové koncepce tak, aby děti došly k informatickému myšlení, změnili způsob toho myšlení. Potom za druhé, začít nějakými jednoduchými věci, vůbec ne třeba s počítačem, ale aktivitami bez počítače. A za třetí, že informatiku je nutné začlenit do těch ostatních všech předmětů, jako je čeština, matematika, vlastivěda, výchovy a další. Co nás dnes čeká? Dnes nás čeká nová informatika pro úplné začátečníky. Zkusím vám poradit, jak na to, abyste se toho nebáli, jak vlastně rozvíjet to informatické myšlení u dětí a jak propojovat informatiku mezi předmětově. Ukážu vám praktické ukázky, speciální aplikace, názorné pomůcky, pracovní listy. A důležitá k tomu je promyšlená metodika a příprava těch vyučovacích hodin, důležitost hodnocení potom s dětmi a nějaká zpětná vazba. Konkrétní kreativní nápady pro výuku samotnou vám ukážu. Tak, jak vůbec úplně začít s tou informatikou? Jako první je potřeba projít si všechno očekávané výstupy a učivo v rámcově vzdělávacím programu. Podívat se, jaká je návaznost na té ostatní předměty a jaké je pokračování ještě na druhém stupni, abychom věděli, co vlastně ty děti máme naučit, a podívat se i na ten druhý stupeň, že v podstatě to učivo se tam neustále pořád opakuje. Takže když něco úplně neuděláme, třeba úplně do konce nebo nedotáhneme do konce, oni znovu se k tomu ty děti na tom druhém stupni vrací. Projít si učebnice a metodiky mě teda ze začátku nejvíce pomohlo i myšlení.cz, takže doporučuji podívat se tady na tuto stránku. Když si otevřeme rámcově vzdělávací program v oblasti nové informatiky, tak zjistíme, že ta nová informatika se dělí na 4 tematické celky. Digitální technologie, data a informace, modelování, algoritmizace a programování a informační systémy. Ale především jde o rozvoj toho informatického myšlení a porozumění těm základním principům technologií, abychom mohli potom postupně se dostat vlastně k tomu počítači. Nutné je, o čem to vlastně je, střídání těch činností buď s počítačem nebo bez počítače, propojení té informatiky s ostatními předměty, motivace nějaké atraktivní téma pro děti zvolit, přípravu hodiny s jasně stanovenými cíly a očekávanými výstupy RVP, to si dneska ukážeme, prozkoumávání různých digitálních prostředí, začít třeba s tím, co děti dobře znají, co je pro ně jednoduché, třeba s focením, s tablety, práce s tabulkami, informace v tabulce, kódování, šifrování, základy programování a důležitost hodnocení hodiny, co jsme se vlastně naučili a co nám to dalo. Když vůbec nebudete vědět, co začít nebo jak začít s tou informatikou, tak už se teď dostaneme k těm praktickým věcem do výuky. Zachrání to sloupcové grafy. Děti si mohou vzít normální list papíru z jednoho rozstříhaného sešitu, nakreslit si tam takovýto jednoduchý sloupcový graf a můžete ve třídě zjišťovat, jaký je nejoblíbenější předmět dětí, jaké je nejoblíbenější jídlo, nejoblíbenější roční období, zvíře, nejčastější barva vlasů nebo očí ve třídě. Takže takto můžete začít klidně s informatikou a vytvořit s dětmi sloupcový graf. S tím už plníte první cíle rámcově vzdělávacího programu, to je orientace v tabulkách a tak podobně. Další aktivitu ze začátku, úplně na začátek, můžete zvolit, což je úplně super aktivita, šifrovací tabulku. Tady jsem jednu takovou vytvořila. A děti si ke každému písmenku nakreslí nějaký obrázek, zašifrují nějaký text, vymění si to s kamarádem a ten text zkusí rozšifrovat. Je to úplně krásná počáteční aktivita do hodiny informatiky. Nebo kdo bydlíte, nebo máte školu někde u silnice, kde jezdí auta, můžete si podělat sloupcový graf, kolik třeba projelo bílých aut během hodiny, červených, modrých, zelených. A potom dále se orientovat tady v tom sloupcovém grafu, aby děti zjistili, k čemu vlastně ten graf slouží, na co vlastně děláme takové sloupcové grafy
Dělala jsem tady ještě narozeniny v grafu, že jsme zjišťovali ve třídě, kdo má narozeniny v lednu, v únoru, v březnu. A potom jsem k tomu dávala tady ty doplňující otázky, které tady máte. To žáky teda hodně bavilo, tady tahle ta aktivita. A ve kterém měsíci má nejvíce žáků narozeniny, abyste zjistili, zda ti žáci se dokáží v tom grafu orientovat a zda pochopili význam vlastně toho grafu, proč se to takto dělá, že to je pro přehlednost, pro to, aby se nám v tom dobře hledalo a tak dále. Takže to jsou takové úplně jednoduché počáteční aktivity, s kterými můžete klidně začít první, druhou hodinu informatiky. Děti to určitě bude bavit a nepotřebujete k tomu žádný počítač, žádné ne digitální zařízení. Tak, tady už mám právě tady z těchto jednoduchých aktivit výstupy RVP, že vlastně to je záznam dat, využití barev, tvaru, hodnocení, vyvozování závěru, kódování, přenos dat, využití značek a tak dále. Vy si to potom tady můžete přečíst. Že vlastně těmito jednoduchými aktivitami už plníme tady ty očekávané výstupy toho prvního učiva prvního stupně. Takže opravdu není to nic těžkého, nic náročného, čeho byste se měli bát. Tak jednu tady takovou další aktivitu, která děti opravdu hodně baví a opravdu ta hodina se velice povedla, je, že jsme si dali logickou lentilkovou matematiku. A už tady máme prolínání vlastně té informatiky do těch ostatních předmětů, a to je do předmětu matematika. Tak to krásně se to dá propojit. Když jsem dětem vytiskla takovou čtvercovou síť, jenom do které se vejdou ty lentilky, a začali jsme si s těmi lentilkami hrát. Takže první úkol byl, aby děti vysypali lentilky a rozstřídili je do skupin podle podobných vlastností. Takže děti, nechala jsem je úplně být, už jsem vůbec nic jiného neříkala, byly rozděleny do skupin po čtyřech a každá ta skupina to pojala prostě úplně jinak. Tady vidíte i na těch obrázcích, že někteří si dělali hromádky, popisovali nebo si je kroužkovali, někteří si dělali sloupečky, někteří si to skládali už do té čtvercové sítě. Ale prostě úkol byl rozdělit lentilky do skupin podle podobných vlastností. Takže takto krásně jsme vlastně splnili tu aktivitu, kdy děti si to začaly rozdělovat. A tím jsme vyvodili ten sloupcový graf. Když jsem dětem řekla, aby ty skupiny, které rozdělili, seřadily podle velikosti, kde které skupině nejvíce prvků a v které skupině nejméně. Měla jsem k tomu připravenou tady takovouto tabuli, kde jsem měla napsáno, co nás vlastně dneska čeká, kde jsme potom s dětmi prováděli hodnocení, co jsme se vlastně naučili, jak jsme postupovali. Máte to tady všechno vypsáno, co všechno se s těmi lentilkami má dělat, ale v podstatě nejdůležitější tady bylo to, aby děti pochopili, k čemu vlastně slouží ten sloupcový graf a jak je lze vytvořit. Takže takováto krásná aktivita, děti to bavilo, protože to bylo s těmi lentilkami. První úkol, který byl, tak bylo nesníst za celou vyučovací hodinu ani jedinou lentilku, takže to byla taková motivace pro ty děti a opravdu se nám to podařilo. Hned, když děláte vlastně tady toto s těma lentilkama, tak už se dostáváme do informačních systémů. Je to práce se strukturovanými daty, řazení prvků do řad, shodné a odlišné vlastnosti prvků zaznamenáváme do tabulky. Takže to je další z těch výstupů té informatiky, pokud s dětmi dokážete vytvořit tady takovýto sloupcový graf. Tady ta aktivita opravdu děti moc bavila a na konci té hodiny jsme vlastně zjišťovali, co jsme se naučili, proč to tak bylo, co jsme zjistili. Nechala jsem vyjadřovat děti, aby dokázali oni zhodnotit, co vlastně ta hodina s těmi lentilkami jim dala. Dělali jsme s tím různé věci, nejenom ty sloupcové grafy, dá se to využít ještě tak, že jsem do tu čtvercovou síť označila písmeny a čísly a vytvořila jsem z toho vlastně tabulku. A hned už jsem využila orientací k tabulce, takže jsem jim dala dětem návod, tady to vidíte na levé straně, 7F, 4D a tak dále, měli poskládat lentilky a vyšel jim z toho potom obrázek srdíčka. Takže každý ten žák měl před sebou ten papír a měl za úkol podle tohoto návodu vyskládat ten obrázek. Takže takto se dá ještě využít vlastně ty lentilky a hned máte propojení s tou orientací v té tabulce.
Potom jsem dětem nakreslila takový návod, tady jakoby základy programování. Podle příkazu měli za úkol zjistit, kudy povede cesta k té lentilce, když se položí do bodu 8F, třeba například. Takže takhle jsem jim to udělala, ale samozřejmě můžete si tam ty úlohy dávat jakékoliv chcete. A vlastně tím už se dostáváte s těmi dětmi do základy programování úplně takovou to jednoduchou aktivitou, jednoduchou cestou. A pro ty děti to bylo opravdu zábavné. Myslela jsem si ze začátku, že ty aktivity s těmi lentilkami budou velice jednoduché, ale čtvrťáci museli hodně přemýšlet, než třeba přišli tady na ten obrázek toho srdíčka, nebo než našli opravdu tu cestu tak, aby byla správně, než si tam dokázali najít nějakou chybu, když jsem jim potom ukázala to řešení. Dále jsme potom počítali ty lentilky a jako poslední úkol ke konci té vyučovací hodiny jsem dala dětem za úkol v těch čtveřicích, aby ty lentilky rozdělili na 4 stejné části, které si potom budou moci sníst, tak, aby každý měl stejně. A vlastně tím jsme zase vyvodili dělení úplně názorně v praxi a vyvodilo se nám tím dělení i se zbytkem, protože jedné skupince tam ta jedna lentilka zbyla. Takže takto krásně můžete použít tady takovouto aktivitu, že do ní zařadíte nejen matematiku, ale i ty prvky té informatiky jsou tam úplně krásně ty výstupy z toho RVP. Takže takovýto příklad jedné vyučovací hodiny. Na konci hodiny jsem teda dětem nechala ty lentilky sníst a strašně moc se to bavilo, hrozně moc se na to těšili. A nejen, že se naučili vlastně matematiku, procvičili informatiku, ale naučili se spolupráce, pomáhat si a mít teda radost z toho učení. A potom jsme celou tu hodinu zhodnotili a děti, co hodnotili jako nejvíc, co si z té hodiny odnesli, takže se teda naučili, k čemu vlastně slouží ten sloupcový graf, že to je k nějakému přehlednému vidění toho, čeho je nejvíc, čeho je nejméně. A potom nejvíc hodnotili to, že opravdu jakoby viděli názorně, jak vypadá dělení ze zbytka. Takže z toho jsem měla velkou radost. Tak tady mám jenom zase ukázku, co jsme se všechno tím naučili, to se potom můžete k tomu vrátit v té prezentaci. Tak, teď už se dostaneme k práci s nějakým digitálním zařízením, protože doteď to bylo vlastně práce bez počítače a teď už můžete dát dětem do ruky třeba nějaké digitální zařízení, protože oni to mají rádi, pro ně je to taky atraktivní. A vymyslela jsem si vyučovací hodinu, kterou jsem nazvala v hlavní roli slunce. A využila jsem toho, že venku svítilo sluníčko a využila jsem toho, že si vezmeme pro začátek nějakou jednoduchou aktivitu, takovou, aby ji zvládly úplně všechny děti. Ale aby to nebylo úplně tak jednoduché, že půjdeme ven, uděláme blik a celou další část vyučovací hodiny nemáme co dělat, tak jsem si vymyslela tady tuhletu věc, že děti si vyfotí stín, rozdělila jsem si je do skupin, pracovali ve skupinách po 4 a v té skupině jsme si určili role. Byl jeden fotograf, stín a 2 malíři, takže žáci se rozdělili a měli za úkol ten stín si postavit venku a dotvořit. Ti malíři měli nějakým způsobem ten obličej, domalovat si tam něco třeba na kamínky a tak podobně, vzít si nějaké přírodniny, fotku uložit v tabletu a odeslat ji na e-mail paní učitelce. To byl vlastně úkol, který děti dostali. Takže nejprve se rozdělili do těch skupin, využili, musí teda u toho svítit sluníčko, tak to krásně to vyjde, když půjdete kteroukoliv vyučovací hodinu, první nebo čtvrtou, vždycky se vám ty stíny tak to krásně udělají, když bude svítit sluníčko. A byl to prostě pro děti zase, byla to pro ně výzva, byl to úkol, bavilo je to a vytvořili z toho potom nádherné věci. My jsme si potom udělali z toho takovýto výstup z té vyučovací hodiny, který jsme si pověsili na nástěnku. Takže potom má to nějaký smysl, že z toho prostě opravdu vyjde nějaký důkaz toho, že jsme se něco naučili, že jsme něco vytvořili, že jsme něco dokázali. Takže každá ta skupina mě odeslala tady tuto fotku, kterou si vytvořili, na e-mail. Taky to nebylo pro ty děti zpočátku jednoduché, aby se orientovali v tom, co je vlastně e-mail, kde najdou v tom tabletu tu fotografii, jak ji vlastně odeslat, kde tam najít tu adresu té paní učitelky. Tady jsem tvořila ještě s jinou třídou, ty to zase pojali úplně jinak, ty děti,
a vyjde z toho potom takovýto krásný výstup hodiny. Zábavná a smysluplná hodina informatiky, takže to vám dávám jako takový, takovou ukázku, takový námět, takové hezké vyučovací hodiny. A když už tedy s těmi tablety jsme pracovali, tak jsem využila toho, že je podzim, že jsme měli před školou krásný javor a propojila jsem to s hodinou přírodovědy, kdy jsme vlastně sledovali s dětmi žilnatinu, jak to vlastně vypadá zblízka ten list. Takže děti měly za úkol jít před školu a vybrat si nějaký nejkrásnější list, který se jim líbí. S tím listem jsme přišli do třídy, zapli jsme tablety a teprve ve třídě na své lavici měli za úkol vyfotit ten list, ale protože jsme měli úplně tablety, které byly prostě úplně jakoby primitivní, neměli nějaký kvalitní fotoaparát, tak jsem dětem řekla, aby to zkusili vyfotit co nejvíce zblízka, takže jsme nic nepřibližovali a vyšel nám z toho takovýto úplně nádherný výstup, kdy děti mi poslali na e-mail takovéto obrázky. Ve skutečnosti ty listy ani takovéto krásné barvy neměly, jak to potom vyšlo, takže vám z toho potom může vzniknout takovýto krásný výstup. Ty barvy potom byly úplně neskutečné. S dětmi jsme měli prostor si prohlédnout opravdu, jak vypadá zblízka list. Děti si je porovnávaly a potom jsem dětem ještě dala za úkol, že k té fotografii mají vlastně přiřadit ten správný list, který k tomu detailu vlastně patří. A než začala ta vyučovací hodina, tak jsme si vlastně řekli, co to je vlastně detail a co to je celek. To byl vlastně úkol, který měli děti udělat. Vyfotit detail toho listu, aby to zase nebylo jen takové cvak a prostě blik a hodina je hotová. Takže měli pochopit, co to vlastně je detail, že to je nějaká část nějakého celku, je zvětšená a že tu si můžeme prohlédnout. A vyšel nám z toho takovýto krásný výstup. Propojení vlastně zase té informatiky, takhle se dá krásně propojit s přírodovědou. Ještě jeden námět s těmi tablety teď na podzim, že děti zase tady se rozdělily do skupin naopak, s těmi listy pracoval každý sám, ale tady pracovali zase ve skupinách po čtyřech, měli za úkol vytvořit pomocí kříp a listu nějakou postavičku, obkreslit jednoho ze svých členů skupiny na zem a do toho dotvořit podle své fantazie a zase vyfotit a poslat paní učitelce. Vyšly z toho nádherné výstupy, tady potom máte fotogalerii, na kterou můžete potom kliknout a můžete si potom prohlédnout i co všechno tam děti dokázaly vytvořit. Takovéto krásné fotky mě přicházely od dětí. Takže nejenom informatika, ale výtvarka, pracovní činnosti, takhle se to dá vlastně propojit. Nazvali jsme tu hodinu, že si budeme hrát na módní návrháře. Tak, jaké byly cíle výuky? Pořídit snímek, spustit fotoaparát, najít soubor v zařízení. To jsou vlastně cíle a výstupy učiva, které máte zase v rámcově vzdělávacích programů nové informatiky. Takže opravdu takovýma jednoduchýma aktivitama splníte tady tyto cíle. Dokázat se sám přihlásit do školní sítě, do své e-mailové adresy, spravovat a pamatovat si svá hesla, což bývá u dětí velkým problémem docela často. Pochopit rozdíl, co to je školní síť a co to je můj e-mail, že do obojího se přihlašujeme odlišně. Zvládnout napsat předmět toho e-mailu a přiložit k němu soubor a odeslat paní učitelce. Takže tohle vlastně byly cíle té výuky, které se podaří. Mně se teda podařilo je úplně do posledního dítěte splnit. Tak, digitální technologie, když se podíváte na ty výstupy, tak je najde a spustí známou aplikaci. Takže to je ten fotoaparát. Tak to krásně se to dá na ty výstupy všechno na přiložit. Uložení dat, otvírání souboru, dodržuje bezpečnost, pravidla, přepíná, ovládá aplikace, ovládá uživatelské účty a hesla. Takže takto těmito třeba třemi vyučovacími hodinami s tím focením se dají takovéto výstupy splnit. Tak podíváme se dál. Když už se potom dostáváme s dětmi na internet, tak není špatné, nebo je docela důležité dotknout se té bezpečnosti na internetu.
Tady jsem vám přidala nějaké aktivity, které můžete s dětmi dělat na začátku. Příběh svůj děláka. Velice krásně udělaná věc, jak v dětech probudit opravdu opatrnost, s kým si píšou na internetu. Na konci je potom video podle skutečné události. Děti to chtěli pouštět asi 3x dokola, jak z toho byli úplně vedle. Takže doporučuji tady ten příběh svůďáka dětem pustit a hned máte krásně splněnou bezpečnost na internetu. Potom jsem vám tady přidala ještě další odkazy. Staňte se internetovým úžasňákem. Krásná hra, pomocí které se děti naučí bezpečnost na internetu. Potom stránka e-bezpečí, kde se dáte s dětmi diskutovat o kyberšikaně a šikaně na internetu. Pak si můžete s dětmi tady spustit kybertest, krásný, a chytrá škola má tady test dezinformací. To taky děti docela bavilo. Ale doporučuji vám, podle toho, jak máte staré děti, raději se podívat na to sami dopředu, protože mě se potom stalo, že v nějakém tom testu mě přišlo, že tam nebylo něco až tak úplně vhodné pro ty malé děti, takže raději si to prohlédněte. Nevím, jestli jsou to přímo tady ty testy, už teď nevím. Tak, další námět do hodiny informatiky. Avatar, aneb jak propojit informatiku s ostatními předměty. Tak, tento námět těch avatarů jsem propojila s literární výchovou, s českým jazykem a s v podstatě pracovními činnostmi, výtvarnou výchovou. Na internetu je volný úplně online odkaz, jmenuje se to Avatar Maker, a tuto aplikaci si může to dítě normálně najít a spustit na internetu. Já jsem se divila, že to děti vůbec neznají, protože je to úplně volně přístupné na internetu. Pouze se tam rozdělí, jestli je chlapec nebo dívka, a můžou si tam děti takto vytvořit svoje avatary. Úkol nebo cíl té hodiny bylo do literární výchovy, aby děti si pokusili udělat nějaký popis svojí osoby, zamyslet se nad tím, jak se vidím já, jak mě vidí ostatní, a vytvořit vlastně svého avatara, aby těm dětem byl co nejvíce podobný. Úplně nádherně, tady u toho jednoho chlapečka to vidíte, že se to těm dětem pomohlo vystihnout ty charakteristické rysy. A tady ty avatary, potom na konci té aplikace je možnost, že oni odešlou, takže tam dají stáhnout a odeslat e-mailem. Když si proklikáte tu aplikaci třeba sami na tom internetu, tak já si myslím úplně formou pokus omyl jde krásně úplně se tady v té aplikaci zorientovat a odeslat tu fotografii na e-mail. Takže děti mi poslali takovéto krásné obrázky na e-mail a já jsem z toho zase vytvořila takovýto výstup, kdy jsme potom, já jsem ty fotky i vytiskla a děti hádali vlastně, kdo to z té třídy je. Takže takhle se dá potom využít ještě to, co vytvořili děti vlastně sami na tom internetu. Protože mně se ty obrázky moc líbily, tak jsem dala za úkol ještě dětem, aby vytvořili pana ředitele, paní zástupkyni, paní uklizečku, paní kuchařky. A opravdu potom jsme to vyvěsili i na chodbu, oni se tam na sebe chodili dívat a byl to úplně krásný taky výstup té vyučovací hodiny. A mě ještě potom bylo líto těch avatarů nějak nevyužít, když už jsem je měla vytisklé a hádali jsme vlastně, kdo jsem. Tak jsme si ty avatary nalepili na výkres a hned jsem využila, že si uděláme figurální malbu s dětmi, tak aby věděli, jaké proporce vlastně má to lidské tělo, jak má být velká hlava vůči tomu tělu. Některým se to podařilo více, některým méně, ale to vůbec nevadí. Takže jsme barevnými papírami potom dokreslovali nebo dotvořili takto tělíčko, oblečení, zahráli jsme si na módní návrháře a vznikly z toho takovéto krásné obrázky. A zase mě bylo ještě pořád líto ty obrázky jen tak jakoby nechat ležet ladem, tak jsem je přenesla fotoaparátem, jsem je vyfotila, přenesla jsem je do počítače a my jsme si z toho vytvořili s dětmi animaci, takže oni vlastně si dělali animaci ze svých vlastních obrázků, kterým jsme odebrali pozadí, což jde krásně udělat v programu Canva anebo na internetu i na online programu. Takže jsme si odebrali pozadí a vytvořili jsme si animaci, kdy děti si posouvali a ukládali do souboru tady ty svoje obrázky. To už je takové trošku pro začátečníky složitější, ale tohle jsme s dětmi dokázali vytvořit animaci ze svých vlastních obrázků.
Takže kdo by třeba se chtěl do toho pustit, tak může taky. Je to takový námět. A další námět, který jsem vymyslela, tak je převod z desítkové do dvojkové soustavy. A to je aktivita, kterou můžete dělat bez počítače. A stačí, když si na to připravíte na A2 nebo na nějaký větší A3 možná papír, tak to připravené cedulky, jenom jsem obkreslila plastová víčka a z počty 16, 8, 4, 2 a 1, což jsou mocniny dvojky. A pomocí tady těchto políček jsme převáděli z desítkové do dvojkové soustavy. Protože dětem jsem vysvětlovala, že počítač vlastně čte jenom nuly a jedničky a převádí si každé to číslo vlastně tady do té dvojkové soustavy, tak aby děti pochopily, jakým způsobem čte ten počítač ta čísla a jak si je vlastně převádí. Úplně touto jednoduchou aktivitou lze toho docílit. Stačí, že budou mít děti před sebou tady tento papír s těmi cedulkami a pak budou mít tomu kódovací tabulku, kterou máte tady vlevo dole, 16, 8, 4, 2 a 1 a pracuje se takto, že třeba řeknu číslo 13 a děti mají za úkol 13 bíček položit na ten svůj list tak, aby buď byla ta cedulka úplně zaplněná, anebo úplně prázdná. Tady krásně vidíte na tom žlutém papíru, že tam je vyskládané číslo 13 tak, že buď je úplně zaplněno, anebo úplně prázdné. Dá se to těm dětem vysvětlit ještě tak, že buď žárovka svítí, a musí být všechno zaplněno, anebo nesvítí a všechno je odpojeno. Tak, zapisuje se potom do té tabulky, pod číslo 16 se píše 0, protože 16 koleček je prázdných. Pod číslo 8 se píše 1, protože 8 políček je plných. Pod číslo 4 1, pod číslo 2 je 0 a pod číslo 1 je 1. Tak to převedete úplně jednoduše. Číslo 13 je ve dvojkové soustavě 0, 1, 1, 0, 1. A tak to jde do čísel 32 vlastně převést jakékoliv číslo. Takže jsme si s tím hráli a děti do té tabulky zapisovali. Kdo to třeba nepochopil teď z toho mého výkladu, je to opravdu úplně jednoduché, tak jsem k tomu vytvořila ještě takovýto docela přehledný pracovní list, do kterého rovnou děti zapisují. Na levou stranu si napíšou to číslo, pod to zapisují nuly a jedničky a potom si tady můžete napsat ještě třeba dnešní datum ve dvojkové soustavě. Dnešní datum by bylo třeba 26.09, takže by tam napsali dvojku, šestku, nulu a devítku. Tak jak by to vlastně přepsal, to je to dnešní datum počítač. Pokud ještě pořád byste to nechápali, tak jsem vytvořila video na YouTube, kde si můžete spustit přesný návod, jak převést ta čísla pomocí tady těch plastových víček z desítkové do dvojkové soustavy. Takže tady máte potom ještě odkaz na ten YouTube. A tím už se dostáváme rovnou, že vlastně jsme se dostali do vlasti vědy, kdy jsme se zabývali předky a Karlem IV. A počítali jsme naše předky. A tady vidíte, že rodiče máme 2, prarodiče 4, praprarodiče 8 a že vlastně nám to narůstá úplně stejně, tak jako nám narůstá vlastně převod z té desítkové do té dvojkové soustavy, že jsou to vlastně mocniny dvojky. A vytvořili jsme si v Canvě tady takovýto k tomu sloupcový graf, že ty děti vidí, co to je vlastně mocnina dvojky, že je to vždycky jednou tolik. Takže tady to krásně vidíte, že jak si děti můžou představit tady, co to znamená vlastně třeba mocně na té dvojky a co to vlastně je ta dvojková soustava. Takže tady to krásně vidíte. Bylo to zajímavé, že jsme si říkali, když máme pra 12 generací, takže máme 4096 předků. Můžete taky nechat klidně děti to vypočítat, vynásobit vždycky, takže se to dá takto využít. My jsme to propojili s tou vlastní vědou, kdy já jsem rovnou se pustila do toho, když už jsme se dotkli těch předků, udělat si nějaký svůj základní rodokmen, abychom věděli, kdo jsou naši předci, kdo jsem já, kdo jsou moji rodiče, kdo jsou jejich rodiče. A tím jsem vyvodila rovnou graf, který se nazývá informatice strom, který se takto rozrůstá po dvou. A zase jsou to tady ty mocniny dvojky, zase to má spojitost tady s tou dvojkovou soustavou. Takže my jsme si řekli, co může
mít informatika společného s lesním porostem, když se budeme zabývat stromy dneska. Takže z toho jsem vyvodila ten graf strom a začali jsme se s dětmi zabývat vlastně jejich rodokmenem. A máte krásné výstupy zase informatiky, kdy žáci tvoří tady ten graf strom, takže jsem každému dala buď vytvořit svůj, to měli za domácí úkol, vytvořit svůj jakoby rodokmen a potom jsme dělali rodokmen Karla IV. Takže děti měli za úkol zjistit, kdo byl jeho otec, kdo byla jeho matka a tak dále. Někteří, tady to vidíte, to rozvrstvovali ještě potom dál a dál. Takže to máte propojení úplně krásně s novou informatikou, s informatickým myšlením, s tvorbou grafů a orientací vlastně v těch grafech. Potom mě jeden žák sám úplně udělal tady takový rozhodovací graf, který vytvořil v Canvě, jak cvičit na hudební nástroj. Takže vidíte, že potom ty děti to pohltí a sami se o to zajímají a je to úplně krásné, když máte potom tu odezvu, že ty děti sami něco vymyslí a sami něco vytvoří. Tady mám ukázku toho, jak jsme to propojili ještě dál. Takže jsme měli Přemyslovce, kdy děti měly za úkol hledat, jaký je rozdíl mezi Přemyslem Otakarem prvním a Přemyslem Otakarem druhým. Kdo je vlastně kdo? Kdo byl jeho otec? Kdo byl jejich matka? K čemu? Které symboly vlastně k těmto panovníkům patří? Protože v tom docela děti mají někdy zmatek, že neví, ke komu patří Zlatá Bula Sicilská, ke komu Svatá Anežka a tak podobně. Takže to děti měly za úkol, dostali, vybrali si buď Přemysla Otakara prvního nebo druhého a vyhledávali o něm informace na internetu a potom jsme propojovali, který vlastně symbol patří ke kterému panovníkovi. Potom měli děti za úkol nakreslit toho Přemysla Otakara prvního, takže takovéto krásné výstupy jsme potom měli a krásně do toho začleněnou prostě výstupy nové informatiky. Když už jsme u té vlastivědy, takže takto jsem propojila ještě vlastivědu, kdy třeba dětem řeknu, teď probíráme Českou republiku, protože mám znovu čtvrtou třídu, takže řeknu třeba, děti, najděte v tabulce, kam sahá třeba Jihomoravský kraj, takže oni musí říct 5D, 4D a tak dále, nebo postavím tady panáčka a řeknu, co to je za kraj a řekněte vlastně jakoby ty souřadnice, takže děti řeknou ano, 4B, 3B a je to třeba kraj plzeňský a tak dále. Takže takhle se dá hledat, nebo můžu říct, jaké krajské město je tam, kde stojí teď třeba ten panáček. Takže takto jsem vlastně jenom umístila mapu České republiky do té tabulky a už se to dá prostě propojit krásně s tou orientací v těch té tabulce, řádky, sloupce a tak podobně. Můžete si s tím tady vymyslet úplně cokoliv vás napadne. Já jsem v tom hledala i všelijaké cesty s dětmi, že tam dělali šipky, aby třeba dojeli z nějakého bodu do dalšího bodu, přes které vlastně přesně ty rámečky pojedou a potom jsme to vyhledávali s dětmi. Takže takto krásně můžete propojit ještě vlastně tu vlastivědu s tou informatikou. Teď se dostáváme pixel, megapixel, seznámení tady s těmi základními pojmy. Dá se to takto krásně pojmout, co to vlastně je pixel, že když zvětšíme ten obrázek úplně na maximum, tak se nám takto rozštverečkuje. Takže děti vlastně pochopí, že každý ten obrázek je tvořen z takovýchto čtverečků a že ten vlastně nejzákladnější se nazývá pixel a když jich je milion, tak je to megapixel. Začali jsme tvorbou, já jsem vytvořila takovéto pracovní listy, kdy děti dostali návod a podle toho návodu měli nakreslit obrázek, vlastně z těch jakoby pixelů to vytvořili. Potom dostali za úkol sami děti vymyslet nějaký obrázek a napsat k němu návod, dá se to takto různě nakombinovat, jak co vás napadne. A my jsme si potom našli na internetu tady tu zeměkouli a rozhodli jsme si, že si ji z těch pixelů vytvoříme, takže bylo zase propojení s matematikou a měli jsme za úkol spočítat, kolik budeme vlastně potřebovat modrých, tmavě modrých, světle zelených, žlutých čtverečků, tak abychom se stavili na papír tady tu zeměkouli. Nebylo to vůbec jednoduché. Počítali jsme to a pracovali jsme na tom asi týden, než se nám ta zeměkoule podařila vytvořit. Hned jsme do toho zapojí geometrie, protože měli si jako nastříhat čtverečky, zjistit, jak velké musí být, aby se nám to vešlo na metrový papír.
Takže tak to můžete zapojit třeba nadané, nějaké nadanější matematiky, že na mě vytvořili vlastně 5 kluků tady tu zeměkouli. A ostatní žáci tvořili vlastně v tom uměleckém stylu pixel art, který jsme si ukázali na internetu. Tady vidět, jak žáci stavili tu zeměkouli a počítali a stříhali si čtverečky. Takže tak to můžete zapojit nějaké matematiky. A potom jsme si vytvářeli různé obrázky, tvořené z těch pixelů. Buď si je děti vymýšleli, nebo měli za úkol je přenést přesně ten obrázek do čtvercové sítě. Tady třeba vidíte tu slepičku. Tady přenášeli vlastně děti přesně do té čtvercové sítě. Myslela jsem si taky, že to bude úplně jednoduché, ale nebylo to vůbec pro děti lehké, aby dokázali přesně spočítat ty řady a vybarvit to tak, aby to odpovídalo tomu té předloze. Na internetu toho najdete spoustu tady těch námětů. Nejvíc jsem toho našla v Canvě tady těch obrázků nebo i na Google, když zadáte pixel art, tak vám tam naskáče spoustu námětů, co můžete vlastně s dětmi dělat, jak využít tady to seznámení vlastně s tou základní jednotkou toho obrázku. Tak další námět, na který jsem narazila na internetu, je to dot, je to tečka, je to vlastně příběh, který můžete propojit s literární výchovou, zase s tou informatikou a který jsem propojila ještě s rozšířenou realitou, kdy jsme si stáhli vlastně Quiver a pomocí té aplikace jsme rozpohybovávali potom naše obrázky, které jsme si vytvořili. Tady jsem propojila vlastně informatiku s českým jazykem, anglickým jazykem, slohovou výchovou, dramatizací, reprodukcí textu. Mám tady udělané celé video z tohoto celodenního projektu, který jsem si vlastně nazvala jakoby tečka. Jako první jsem dětem promítla tady ten příběh, trvá asi 4 minuty, najdete ho na YouTube. A je to na podporu dětské kreativity. A když si ten příběh v angličtině děti vlastně poslechly, tak dokázali potom, protože je to takový trochu animovaný příběh, přesně reprodukovat český překlad toho, co se tam vlastně dělo. A za úkol měli v češtině, v českém jazyce napsat česky, o čem ten příběh byl. A nakreslit každý svoji tečku, protože se tam samozřejmě jednalo o té tečce. Protože dneska nemáme moc času, tak já se nebudu tady teď asi zdržovat tím vyprávěním toho příběhu, ale se na to potom podíváte. Ale takto jsme to propojili s literární výchovou, s rozšířenou realitou, kdy jsme potom rozpohybovávali svoje tečky. Takže stačí stáhnout tady tu jednoduchou taky aplikaci volně dostupnou a můžete si potom s dětmi takto hrát. Děti hned udělali dramatizaci toho příběhu a udělali jsme si takovou své tečky, svůj plagát, takže ještě výstup z toho byl potom z výtvarné výchovy. Tak, hned máme krásný projekt, když ho propojíme s přírodovědou. Například jsem vzala bylinku bršlice kozí noha a dala jsem dětem za úkol, aby zjistili na internetu, jestli je to plevel, anebo jestli je to léčivá bylina. To byl vlastně úkol, který měli děti splnit. Takže děti hledali, zjišťovali všechno o bršlici kozí noze, kde se učili vlastně vyhledávat ty informace, zapisovali si je do pracovního listu, tady máte ukázku, jak si zapisovali a co vlastně děti zjistili. Potom ten výsledek, vlastně, co vlastně zjistili, co jsme vlastně zjistili. Je to plevel, anebo je to léčivá bylina. Takže děti zjistili, že bršlice není jenom plevel, ale je to i léčivá bylina. A na papír jsme si naskládali vlastně tu bršlici a pomocí grafického válečku jsme potom měli takovýto nádherný výstup, kdy jsme přejížděli vlastně tmavou barvou a přesto ještě světlou bělovou a vyšly nám potom z toho takovéto krásné obrázky. Takže takto se dá propojit vlastně ta informatika do té přírodovědy a hned na to navážete krásně takhle na pracovní činnosti a vyjde z toho potom takovýto krásný výstup. Já jsem to nazvala, tento projekt, jako kouzelné bylinky. Měli jsme ho celý týden a každý den jsme měli jinou bylinku. Potom jsme si vzali kopřivu, kdy jsem vlastně začala bylinkovými pohádkami od Jany Burešové. Najdete je normálně na internetu ke stažení, PDF souboru. Šaty utkané z kopřiv, nádherná pohádka s krásným výstupem a s nějakým poselstvím. Takže děti potom měly za úkol zjistit, co vlastně ta kopřiva má
na tom listu, že to pálí, co to obsahuje, proč to vlastně nás požáhá, k čemu to vlastně je. Takže to děti zase vyhledávali na internetu, zapisovali do pracovního listu a takto jsme vlastně propojili tu informatiku. Měli potom za úkol nakreslit list kopřivy pastelkami. Takže ve čtvrté třídě potom vyšly takovéto krásné výstupy. Tak, jak propojit informatiku s environmentální výchovou? Na učitelnici mám k prodeji tady tyto soubory nazvané Reflektor zvířat, kde se můžete dotknout toho, která jsou ohrožená zvířata světa a ohrožená zvířata České republiky. Takže jsme si s dětmi tvořili svoji vlastní knihu, které může být každé té dítě autorem. Takže každý dostal jiný list toho ohroženého zvířete a měl za úkol podle tady toho listu vyhledat všechny informace a dopsat je tady do toho pracovního listu, který jsme potom zcvakli a vytvořili jsme z toho knihu. Mám vlastně k tomu i udělaná motivační videa, takže prvně si můžete spustit to video, které děti namotivuje tím, která zvířata vlastně jsou na vyhynutí, která se s námi dokonce už, dá se říct, loučí, tak děti měly skoro slzičky na krajíčku. Opravdu je to vzalo, zasáhlo to ty jejich city a potom jsme tvořili z toho vlastně tady z toho souboru tu knihu a každý vlastně byl autorem té knížky. Jak jsem ještě využila ta zvířátka, to, že jsme si ve výtvarné výchově promítli lemura, ten je nejvíce zaujal na tabuli. Děti si tam položili výkres a takto si ho odkreslili a vznikly z toho úplně krásné, nádherné obrázky. A v podstatě každý měl pocit, že se mu to povedlo, protože vystihl přesně ty proporce toho zvířete a byly z toho potom krásné výstupy. A zase máte vlastně propojení té využití těch digitálních technologií třeba v té výtvarné výchově. A pro děti je to změna, je to pro ně něco jiného, takže můžete třeba tady to. Potom se může, já jsem ještě tady něco k tomu měla, to jsem asi vyhodila, že jsme ještě propojili tady toto téma s tím, že jsme skládali takové srdíčko vlastně jakoby z pixelu se zvířátky, takže jsme to ještě propojili potom zase takto s tou informatikou. Tak další, jak můžete začít například programovat, tak doporučuji asi začít programovat ve Scratchi. Zase je to online volně přístupný program, kde se děti učí základy vlastně toho programování pomocí úplně jednoduchých příkazů a obrázků, kdy si rozpohybují a vytvoří svůj obrázek. Můžou si tam tvořit vlastně úplně podle své fantazie, co je napadne. Stačí si to trošku proklikat, projít a zase intuitivně, krásně dá se tady tento program pochopit a je volně přístupný na internetu. A potom, protože už pomaličku nám to končí, tak bych vám doporučila, pokud se třeba úplně netroufáte do nějakých těch stavebnic, jak začít s tím programováním, tak my jsme pořídili tady toho robota Verny od Lego Boost. A je to robot, stojí to 3,5 tisíce, což není vůbec jakoby drahé. A přišlo mi to pro ty čtvrťáky nebo i páťáky velice jednoduché, jak na sestavení, tak na ovládání toho programovacího jazyka. A opravdu všechny děti mi zvládly tady toho robota naprogramovat sami, protože jsem chtěla, aby každý ten žák dokázal toho robota naprogramovat. Je to vlastně krabice, ze které jde složit 5 komponentů, kde z toho vytvoří tady ten robot, který střílí na terč, hraje golf, zpívá, tancuje, mluví, tancuje do rytmu, má tam prostě spoustu těch funkcí, co tam s tím robotem jde dělat. A když to ty děti přestane bavit, tak ten robot lze rozebrat a z toho samého, z těchto stejných komponentů, jde poskládat kočička, pak tam jde poskládat ještě kytara a ještě nějaká výrobní linka. 5 těch komponentů tam je. Takže opravdu široké využití. A my jsme z toho poskládali robota a děti opravdu celý rok je to nepřestalo bavit, takže jsme ani z toho žádný ten další komponent nedělali. Takže děti s tím vymýšleli psí kusy, programovali si, že mě přiveze robot paní učitelce svačinku, takže si na to naložili pizzu a bombónek.
naprogramovali si toho robota, museli si to nakrokovat, napočítat tak, aby zatočil až ke stolu ke mně a přivezl mě tady tu svačinku. Takže opravdu děti se tomu věnovali v hodině, o přestávce, pořád si s tím hráli. Takže jsem docílila toho, že každé to dítě ze třídy dokázalo nějakou tu cestu tomu robotovi naprogramovat. Takže doporučuji velice tady tuhletu stavebnici. Pokud byste si vůbec do toho netroufli zase do těch robotů, tak se to dá udělat nějaká tandemová výuka s nějakou paní učitelkou, třeba z druhé stupně, kde už ti žáci jsou tam ti sedmáci třeba zběhlí a můžou i oni vás naučit, jak s tím pracovat, jak to ovládat, jak nastavit ty příkazy. Takže já jsem si dala tandemovou výuku s paní učitelkou z druhého stupně, kdy jsme se navzájem společně i s těma sedmákama a čtvrťáci učili vlastně, jak tady ovládat toho robota. A byla to úžasná, krásná hodina, kdy si děti vlastně navzájem pomáhali malý velkým, velcí malým a tak podobně, jak sdíleli ty své poznatky. Takže takhle se to dá třeba využít, když z toho máte strach a bojíte se třeba do toho úplně pustit, tak domluvit si třeba nějakou takovou to vyučovací hodinu s paní učitelkou. Takhle to krásně vypadalo, ta spolupráce. Tak, teď bychom se dostali ještě k diagramu, protože jsem tam narazila na diagramy, co to vlastně je diagram a jak vlastně to dětem vysvětlit. Takže jsme se pustili do hudebního malování, kdy jsme si dělali diagram české státní hymny, tak to jsme si to s dětmi namalovali, aby nám to přesně vycházelo do toho rytmu. A pomocí tady toho se děti naučili úplně přesně rytmicky zpívat českou státní hymnu. Mám tady k tomu video z té vyučovací hodiny, takže se můžete přesně na to podívat. Děti mi i sami tvořili tady tyto diagramy, tak aby to vycházelo na té rytmus té české státní hymny. Vzali jsme si jednoduchou písničku Holka modrooka, kterou jsme jenom pomocí čárek, tyček a křížku vlastně vytvořili tady takovýto diagram. Když se na něj podíváte, tak je to vlastně prstem jedou děti, potom holka modrooka nese dávej u potoka a vytvoří si takovýto diagram, pomocí kterého si vyťukají vlastně prstíkem ten rytmus. Zase máte k tomu tady video, můžete se konkrétně podívat, jak to děti dělali, jak s tím pracovat tady s těmi muzikogramy, protože to je vlastně tvorba diagramu, který potom vytvoří sami děti. Tady nalevo vidíte, jak mi holčička vytvořila tady ten muzikogram k české státní hymně a úplně přesně rytmicky to sedělo. Takže necháte takto děti tvořit. A když už jsme byli u toho zpívání, tak jsem vzala děti do nahrávacího studia, aby viděli sami a prakticky si viděli, jak se zaznamenává zvuk. Takže jsme natočili dvě písničky Antarktida s Pokáčem a Kříž od Davida Stypky. Tady jsou odkazy na to, můžete se potom podívat, že jsme to nacvičili a děti krásně viděli, jakým způsobem ten počítač zaznamenává ten jejich zvuk. Pan zvukař jim potom ukazoval, jak s tím se dá pracovat, jak se to dá nastříhat, jak se dá ten zvuk i upravit. Takže úplně prakticky jsme si s dětmi vyzkoušeli vlastně záznam zvuku, tak to v tom nahrávacím studiu. A podle mě to byla úplně nejlepší informatika, že to vlastně děti zažili úplně prakticky na vlastní kůži, viděli, jak to vlastně vzniká, třeba záznam takového zvuku, jak to vůbec vypadá, když je zaznamenán zvuk v počítači a co všechno potom s tím jde dělat a jak s tím potom ještě potom dál jde pracovat. Takže takové nahrávací studio si myslím, že je úplně v každém městě, takže dá se domluvit i tady toto ve spolupráci třeba s rodiči a máme z toho krásnou památku a krásné výstupy, takže se potom můžete tady podívat. Potom jsem vám tady dala odkazy na dráhu Ozobota, Studio Code a můžete si tady s dětmi zkusit základy toho programování. Jenom kliknete tady na ty odkazy, jsou to volně přístupné programy, kde děti se učí vlastně základy té informatiky. A už se blížíme teda ke konci, takže tady jsem vám jenom dala charakteristiku toho, té nové informatiky na prvním stupni a když si to tady vlastně přečtete, tak to je tady tohleto jednoduché zařazování vlastně té informatiky a to přemýšlení děti, že vlastně tady toto se podaří díky tady těm aktivitám splnit. Potom tady mám, jak přemýšlím já o vzdělání děti, že já vlastně strašně ráda propojuju to učivo a přijde mi to logické, že to potom více připomíná ty reálné životní situace,
a víc to připravuje děti do života, než mají každý předmět zvlášť oddělen. Takže to je taková moje činná, já se zabývám. A to už by byl asi konec a bych poděkovala za pozornost a přišli bychom na nějaké ty dotazy, které jste měli. Tak, teď já se podívám, co tady mám za ty dotazy a podívám se. Otázky. Kolik krabiček lentilek jste prosím potřebovala? Měla jsem 6 velkých krabiček pro 20 dětí a ty jsem měla ty děti rozdělené na 4 skupiny, takže 6 těch velkých lentilek. Kolik hodin informatiky týdně máte? Ve 4. třídě mám 1 hodinu informatiky, ale propojuju to takto, takže vlastně těch hodin je potom daleko víc, protože využívám ty digitální technologie prostě skoro ve všech předmětech. Teď už bez toho vlastně ani nepracuju. Stíháte teorii? Myslím si, že ano, protože ta teorie v tom v podstatě je zahrnutá. Řádek, sloupec, pixel, megapixel. Takže si myslím, že ano. Tak jestli ještě máte jednoho, jestli máme jednoho verného robota pro celou třídu. My jsme měli 2, ale pan ředitel potom koupil pro každého žáka toho robota, ale to bylo na konci školního roku, takže už jsem to potom s těmi dětmi jakoby nestihla zrealizovat. Žáci, jestli jsme si založili svůj e-mail, žáci mají, každý žák naší školy má e-mail založený vlastně učitelem, který má na starosti informatiku, takže každý má svůj e-mail a umí s ním se do něj přihlásit. Účty dětí na tabletu, my máme jenom, my se přihlašujeme úplně jednoduše na žák a nemáme tam žádné zabezpečení na těch školních tabletech. A tam se žáci přihlašují do svého e-mailu už. Sešity, jestli máme v informatice, nemáme. Máme akorát takové portfolio, kam si potom zakládáme třeba tu čtvercovou síť nebo ty sloupcové grafy, tak to si zakládáme do takového portfolia. Ale sešit jako klasický sešit do informatiky nemáme. Takže ještě bych mohla zpovědět nějaké dotazy tady v chatu. Jestliže jsou děti zvyklé dělat na počítači, jestli je těžké s nimi dělat něco na papíře? Není, protože teď jsem měla třeba tu hodinu informatiky nebo matematiky s těmi lentilkami a vůbec nikdo si nespomněl na žádný počítač a krásně mi tam děti pracovaly a tvořily. Účty pro žáky v Canvě, mám je tam přidané v Canvě a mám souhlas rodičů k tomu a mám je tam přidané přes jejich e-mail, takže mám tam vytvořenou třídu v Canvě. Tak ještě nějaké dotazy se podívám. Já doufám, že vám tady ten webinář k něčemu byl, že z toho nějaké nápady využijete. Ona ta hodinka byla docela málo, protože mám toho ještě spousty a spousty. Ty, co jsme zrealizovali s dětmi za ten školní rok té nové informatiky. Takže doufám, že vám to k něčemu bylo a že tady nějaký nápad z toho využijete a že se, hlavně, že to bude bavit vás a že to bude bavit děti. Tak, ještě nějaký dotaz. Jak hodnotím informatiku? Hodnotím ji skvěle, protože mě to hrozně baví. A když to baví mě, tak to potom baví i děti. Tak. To tak prostě úplně rychle projeli. Vždyckou rychlostí. Já moc děkuji, bylo to neuvěřitelně inspirativní. Je vidět, že to máte všechno vyzkoušené v praxi, že víte, o čem mluvíte. Takže moc děkujem. I průběžné nějaké komentáře a příspěvky byly moc milé, tak si pak taky ještě dočtěte, přečtěte. Celkově děkuji všem, kteří tedy si našli čas a byli tu s námi, aby načerpali inspiraci do svých hodin. Ráda bych vás ještě pozvala na další webinář opět s Marcelou Přibylovou na téma integrovaná tematická výuka. Takže bude to zase
plné konkrétních, praktických, ověřených nápadů a aktivit, jak propojovat předměty, jak dělat učivo smysluplně v nějakých tematických celcích. Webinář proběhne 17. října od 5 hodin, bude opět zdarma. Do komentáře jsme vám dali odkaz na facebookovou událost, takže tam získáte víc informací, získáte tam i potom odkaz na registrační formulář. Pokud byste chtěli ještě něco napsat k dnešnímu webináři zpětnou vazbou, tak prosíme do komentářů pod video a zároveň i prosíme, pokud byste měli nápady na nějaké témata webinářů, která by vás zajímala, napište nám to tam, my to bereme v potaz. Dokonce plánujeme teďka na webinář vyloženě na přání, které vzniklo po zpětné vazbě po webinářích. Takže pište si o to, co vás zajímá a my se pokusíme vaše přání vyslyšet. Připomínám ještě jednou soutěž, kde můžete vyhrát přístup k učitelnici zdarma na celý školní rok a zároveň tisk zdarma pro celou školu. A připomínám ještě jednu věc, pokud chcete certifikát a prezentaci z dnešního webináře, tak se prosím ještě registrujte, během zítřka dopošleme. Za nás je to tedy všechno. Moc děkujeme Marcele Přibylové, bylo to skvělé. A budeme se těšit na další webinář. Jo, moc taky děkuji a přeji všem, ať se všem daří, ať vás informatika baví.